astrobiolog a se věnuju ekologii mikroorganismů v takových prostředích, které ovšem jsou pro astrobiologii trošku taky relevantní, to jsou toto podzemí, přesně řeknu hlavně opuštění doly. Jsem jenom Lukáš Faltejsek a jsem z katedry ekologie OCA, tady na to působím. A vlastně téma opuštění dolů je taková věc, která se tady dlouhodobě která se tady v minulosti nestudovala, nicméně to je téma, který se ve světě studuje. A studuje se právě rezidy z důvodu, který nějak jako detekcí života nebo vůbec jako formama existence života v nějakých odlišných prostředích celkem souvisí. Jo. Takže to je asi důvod, proč se to budu mluvit. Předpokládám, že asi většina z vás do opuštěných dolů běžně neleze. Takže zde možná bude nejúžitelnější, když na začátku ukážu, co to vlastně takový jako opuštění dolů je. Jo. Je to něco poměrně jako dramaticky odlišného od čivýho dolu. To si většina lidí moc neuvědomuje, ale v okamžiku, když se ten dolu opustí, tak se tam vlastně začne probíhat spousta procesů, které ho tak jako navrácejí přírodě. A dá se říct, že už po několika desítkách let opuštění je ten dolu v podstatě spíš divočina než antropogenní objekt. Jo. Antropogenní je jenom to, že tam je jako ten vzduch obalený tou skálou, ale zbytek už jako moc ne. Když se na to podívat, tady máme skupinu model jednoho českého, spíš moravského růžního dolu, jak může vypadat. A je na něm vidět několik takových zásadních aspektů, které můžeme pozorovat. Jo. Úplně jako první přiblížení prostě opuštění dolů je to, že u nás se samozřejmě těžilo v mnoha různých historických obdobích. Tomu odpovídají různý typy prostor a různý stáří prostor, který můžeme najít. Jo. Tady krásně vidíte, že to, co je tady červeně, to je jaksi, že ta hlavní část města blíže povrchu a to jsou dobytky, které vznikaly někdy mezi 13. a 19. stoletím. Což je hezky, že jsou členitý a jsou malý. Jo. A jsou spojený chodbama, které jsou malého průměru a jsou relativně krátký. Což samozřejmě souvisí s tím, že v té době ražba nějakých prostor a přeměstňování větších objemů horniny byla nesmírně náročný pro ty lidi a že tím šetřili. Jinak ten hlad po surovině byl samozřejmě obrovský, stejně jako dneska i tehdy. Ve skutečnosti tady mezi tady těma červenýma dobytkama a povrchem je ještě asi 100 nebo 120 metrů zavalený prostor, který ještě stačí těžbě a do kterých se nedostaneme, proto nejsou mapovaný. Jo. A co je zajímavé, zatímco tady ty červené objemy vznikaly několik set let, tak tady to, co je modrý a méně modrý a žlutý a víc žlutý, a tady jde ty komory, které jsou jako řádově většího objemu, no tak ty byly vyražené mezi lety 1990 a 1994, jo? Čili asi tak 4,5 roku. Což odpovídá tomu nárůstu efektivity těch hornických prací, které prostě během toho technického vývoje ve 20. století proběhly. Kdybyste se podívali na nějaký jakýkoliv vybovaný růst objemu těžby v čase v nějakým dole, tak zjistíte, že nejlepší křivka, na kterou to sedí, je exponenciál. Prostě to, co se vytěžilo od začátku třeba do 19. století, je zlomek toho, co se vytěžilo za 20. století. A za 20. se vytěžilo možná podobně jako za 21. pokud to pokračuje. Jo, málo míní. Jo, čili skutečně ty schopnosti manipulace s těma surovinama se nesmírně zlepšují. Také je krásně vidět, zatímco ty středověký nebo ráně novověký průzkumy by odpovídat tady těm několika málo sotva viditelným odbičkám, tak tohle všechno ostatní barevní se vyrazilo někdy v 80. letech v rámci úzkumu, jo, který prostě byl v podstatě z jedné části negativní. Jo. Takže takové to je hory. Když se podíváme dovnitř, jo, tak ty středověké motivy, historické prostory, obecně lidi je bohý, proč označují za hezký. Oni jsou jako křivoláky, takový někde jako trošku jeskyňovitý prostor, ale pozor, důl nikdy a v žádném případě není jeskyně. Není to tutéž ani náhodou, jo? To pozorňují lidi, to často zaměňují, tak opravdu nikoliv. A zajímavé je, že v těch historických dolech, co nás, nebo v těch hodně starých dolech, co nás první zaujme, kromě sem tam nějakých jako archeologických památek, tak jsou to v podstatě holá skála a nově rostoucí minerály. Jo, tím se to celkem liší prostě od těch nových dolů, protože tady zkrátka ty šutry na to měli dost času. Jo. Ono většinou, když se někdy vyrazí jako ten důl nebo prostě vytvoří se ta podzemní prostora, tak dojde v první řadě k jednomu procesu, který je pro chápání toho naprosto zásadní. A to, že se zpřístupní pro různé biologické procesy v krátkém čase obrovský objem horniny.
Jo. To je základní věc, kterou se doly lišej od, řekněme, neporušeného ložiska. A to je to, že tam prostě ten život probíhá intenzivně. On tam nedělá nic, co by neumělo. I v místě, kde důl není. Ale ty procesy tam jsou zesílený a jsou zesílený jedním docela triviálním faktem. Že ten důl vám většinou provzduší a odvodní tu horninu v krátkém čase na hrozně velkou mocnost. Jo? Většinou, když máte to ložisko, který přirozeně zvětrává, víte, že ta eroze nějakých hornin, třeba u nás nějaký desetiny milimetrů závodků, v jeho roku odtvorám klesá území, a tím pádem to zpřístupňování, zákles těch hladin podzemní vody a zpřístupňování toho ložiska přirozenou erozí je podobně rychlý, čili moc rychlý není. Jo? Oproti tomu ten důl to může se za rok zpřístupnit o desítky nebo stovky metrů, což je trochu rozdíl. Jo. A to způsobí, že jakmile ten důl tam vznikne, samozřejmě veškerý proudění podzemní vody se strhne do místa, kde že jo, je to odvodněné nějakou štolou, která jde na povrch. Mimochodem, důlní chodby nejsou štoly. Jo. Štola je pouze jeden konkrétní případ, to je chodba, která ústí na povrch. Jo, jinak takový ty spojovací chodby, to docela škola rozhodně není. Jo. To je na ta pohoda a tak podobně. Takže dojde ke stržení toku okolních podzemních vod samozřejmě do toho depresního kůžele toho dolu, který to prostě odhodnil a dojde k tomu, že se tam mnohonásobně, mnohořádově větší ploše dostane do kontaktu ta dosud neporušená hornina se vzduchem a prostě s rozluštěnou vodou. To je naprosto zásadní, za chvíli uvidíme, že velká část těch jako biochemických procesů, které tam probíhají, je naprosto závislá na přísunu kyslíku. Jo, a na kontaktu teda s ovzduším. A naopak, základní věc, proč ještě vůbec máme nějaký sulfidický ložiska v současnosti, které jsou v dosažitelných hloubkách, je to, že prostě v podzemní vodě v té saturované zóně bývá anoxie, většinou nebo bývají jako taky suboxické až anoxické podmínky. A to nám ty sulfidy prostě konzervuje. Jo, to brání jejich oxidaci. Jo, takže, a jinak, ale samozřejmě, jestli ten důl už tam je několik set let, tak je nutný si uvědomit, že ta hornina, která byla zpřístupněná tím rozfáráním, už je samozřejmě zpřístupněná taky ty staletí a už je zoxidovaná, už ty procesy pokročily tak, že už jsou v té klesající fázi, kdy už zkrátka ty volné povrchy té horniny jsou z velké části zoxidovaný a jsou jako zarobnozvo pasivovaný s nějakým sekundárním minerálem a kdy už ty procesy jako vysloveně vyznívají. A naopak už měly některé minerály dostatek času, aby se vytvořily, čili ty doly historické jsou velice charakteristický srážením jako sekundárních prostě minerálních fází. Jo? Jako tady jako obrázku nahoře, takový ty kouličky tady, to není montážní pěna, to je jako minerál, který vypadá jako zíkajit, což je nějaký prostě hydratovaný síran a oxid a arzeničnan hlavně trojmostního železa. Akorát, že až třeba tady v tom případě, že to se náš historika, že pak jsme náhodou zjistili, že ten minerál žádnou síranou skupinu neobsahuje, ale je to nový nepopsaný typ minerálu, ale dosud to jako nerozřešený. Takže, a je to z jednoho dolu, kde je normální muzeum a chodí tam desítky turistů, kde jde jenom kolem toho. Takže jako tady je vidět, že tam dodnes jsou světní poměrně velké zajímavosti. Taky třeba vidíte, že v těch opuštěných dolech může být poměrně zajímavá krátníková výzdoba. Tohle, co tam vidíte, rostlo tak 150 let třeba. To, není to ani zdaleka tak starý jako v jeskyních. Když urazíte krátník, tak ještě krátníci už prostě u něj nové. Takže to je to nádhera. No, takhle třeba vypadají ty vidovitý prostory. Jo, tady krásně vidíte jako ještě vystavěný kolok těma stolikama, což je prostě jako typický, že ty prostory se buď to zakládaly, že tady vidíte třeba, že samozřejmě doprava byla v historických zdrojech elektricky náročná, vytáhli ručně. Takže co mohli v tomhle nechat, zhlušili to tam nechali. Čili řada těch vydobitých prostor je založená, tím je asi zabezpečená. Čím novější důl, tím více to mohlo transportovat ven, pochopitelně. Tady třeba vidíme krásnou historickou ručně sekanou dobývku, která tady sledovala nějakou žíru, která byla nad stopem tý chodby. Čili vybrali, že se vyplatilo, tady zjistili, že obsahy tomu jsou nízký a vykašlali se na to. Zajímavé je, aby ty naši předpohé neměli v podstatě žádnou techniku, jak poznat, kam ta žíra pokračuje, nebo kde to bude zajímavé to zrovnění, takže i v těch historických dolech naprosto běžně uvidíte nefunkční a prostě různý slepý chodby, které jsou svědkama neúspěšného průzkumu. Kdy oni to zkusili, zjistili, že tam opravdu nic není a vykašlali se na to. Jediné, co se dělo, je to, že ty
historický průstupní chodby jsou kratší a užší než ty moderní, ale jsou tam taky. Mimochodem, čeho byste řekli, že jsou, když byste je objevili v dole, základku tvořil takhle velký na kamen, a vidíte, že to má třeba 60 cm nebo 35 nebo tak. Co to říká o dataci toho dolu? Co byste si typli? No, ten dům spadá, když tohle najdete, tak víte bezpečně, v jak starých prostorách se píš pohybujete. Protože to odpovídá jenom jedný technologii ražby chodeb, která se historicky tady objevila, a to je střílení černým prachem. Jo. Úplně původně asi znáte, že jo, takovou tu nauku o tom, že se ty chodby razily tím ženickým mátkem, to jsou ty takzvaný střížený kladívka, což kladívka nejsou. Ty hodnický symboly, jo, že jo. Máte v podstatě majzlík na následě a druhým a kladivo, který do něj vidíte a tím způsobem prostě postupujete někdy i 5 cm za den. Když to je dobře. Jo. V 17. století se přišlo na to, že lze taky pomocí plochního sekáče vyrtat díru do hroniny a tu nadnadný střelný trafina odpálit. A zatímco tím ženickým mátkem se dělá těch několik málo centimetrů denně a produkujete takovou jemnou drž, tak střílením prachem postupujete třeba desetinásobně rychlejc a produkujete balvany. Protože střelný trach není trhavina, ale střelivina, která to rozpaduje tlakem, a ne rázovou vlnou, takže tu hroninu nedrtí. Současní hodníci už zase takovýhle balvanů moc neprodukují, protože střílejí trhavinou, která to drtí na něco mezi. Menší než tohle a větší než to, co je do toho ženiska. To je jako malá poznámka, že jakým způsobem tento důlní prostředí číst, jo? Že takovýhle zdánlivý detail odnese informaci. No. Samozřejmě, co se týče současných dolů, tak ty jsou zajímavý jednak tím, že jsou poněkud větší, jo? Jak jsem už tady naznačoval, například tohle je těžební kovář, taky v našem území a vidíte, že tady třeba tady ta chodbička z levého čtverec, ten nej dálce, tak to je chodba, která má průměr asi 13 metrů mimochodem. No. Takže to je jako solidní komora. Jo, tam jako v tom dole vlastně během zase nějakých asi 30 let vytěžili 6,5 milionů tu jako horniny, což mimochodem není velký důl. Jo, třeba na současném ložisku hlubin v Polsku jsou tři oddělený jako pevněji a každý z nich těží ročně dvojnásobek. Jo, čili ty přesuny těch horní jsou skutečně značný. Já to třeba to vypadá na profil důlní jámy, jo, kterou to jde protáhnout, takový objemný těžby. A co je zajímavé, v těch současných dolech jsou taky sekundární minerály, ale přece jen dvě mají trošku jinou skladbu, protože tam ještě běží ty procesy naplno a často tam jsou extrémnější podmínky, proto jsou pro nás zajímavější moderní doly. A zároveň taky moderní doly jsou zajímavé tím, že tam je něco, co v těch starých už skončilo dávno, a to je vůz hůb. Jo, ty nedávno opuštění doly jsou velmi zajímavý mykologický upozorní. Tady mám malou ukázku, třeba to hlavní, to je Felipaus Browni, což je tropická houba, jo, která by u nás vůbec neměla růst. Roste pouze tam, kde nikdy nemrzne a kde většinou teploty třeba přesahují 15 stupňů, což jsou nějaký hlubší a teplejší doly, jako jsou skleníky. Jo. Tady to je prostě, to je výha určitá, tady je mnohem jedlá, jo, a ta rostla na místě spíš kuriozně, kde se v Praze do jední podzemní doby propadala několik měsíců kanalizace a toto dostatečně pohnojilo, ale tam měla zdroj energie a tak. Jo. Takže tam máme nějaké souboj dokonce dvou, který si vybrali nešťastně stejný vrchno. Takže čím novější důl, tím jako zajímavější na tyhle ty velké formy života, ale z velké části tím zajímavější na ty mikroorganismy. Tady třeba jedna z našich takových prvních prací, které se právě tímhle zabývaly, byla taková jako sonda všech zlatých hor. To je ten důlní systém, ze kterého je tady řada fotek, který jsem doteďka ukazoval, i když ne všechny. A tady v tom dole se nám podařilo se nám dostat poměrně podrobně. To je jako unikátní systém. To je měděný ložisko, otvořený sulfidickými rudama, jako prostě vyložený chalkopiritem, pyritem a podobně. A což jsou samozřejmě minerály, které se na přístupu vzduchu velmi snadno oxidují a generují ty tzv. Kyselý důlní vody, že jo, nebo ty AMD, acid mine drainage, což je prostě taková věc, která je dneska považovaná až jako nadneseně za velkou ekologickou zátěž, ale současně taky za, jako za samozřejmě tím pádem zlatý důl výzkum, protože se vyplatí a je obecně podporovaný jako studovat, jak to vzniká, co s tím dělat a podobné věci. Tak my jsme se tady podívali a tady ten důl je zajímavý ještě tím, že tam je gradient jak si těch dobývacích prací skutečně od toho asi 12. století, teda po konec 20. století.
A je tam těma důlníma dílama otevřený, ale i současně obrovský výškový gradient, asi 270 metrů od té vyroužené zeleného Gosanu, což je prostě oblast někde při povrchu toho ložiska, kde už ty sulfidické rudy jako došly, už jsou zoxidovaný, jo, a je tam takzvaný železný klobouk toho ložiska, jo, ono Gos, to je nějaký toho prvnický mezice krev, protože on to je červený, zkrátka ta horní zóna toho ložiska. A tam už jsou normální pH neutrální, málo mineralizované vody, v podstatě tam pro ty bakterie není co žrát. A to ten život tam je takový jako chudej, jo, zaměřený na dožírání nějakých nepatrných zbytků rozpuštěných organických látek, od kterých se týkají slovo. A zároveň, že jsme hloub v tom ložisku, tím větší tam je podíl těch ještě dezoxidovaných a nebasilovaných sulfidů. A že je tam ten specifický hlubý život, který je zaměřený, vyložený na na chemolitotrofii prostě, a na získávání oživy prostě, tak si kamenož dostřím. Je tady něco jako ukazovatko někde? Není co? Ukazovatko, býval tady klacek, nějak nic sofistikovanějšího. No ten by fungoval nejvíc, tam to vidí. Býval ve stole. Ve stole. No jo, je tady a teda klacek. No takže, a to mohle stačí. Jo, ale ono, tady to je třeba vidět, já tady máme takové bohužel jsou malý ty symboly, jo, ale jsou ty zrakový místa, to je šerný a je poměrně jasný vidět, že ty modrý, které odpovědějí tomu Gosanu, jsou spíš těch vyšších partí, že jo, a je zcela jednoznačně tady ty červený, žlutý symboly, což jsou místa přeměny těch důlních vod, už potom nebo vzniklo přeměny těch kyselých vod, tak jsou spíš těch větší hloubka. Čili i v tom moderním dole je ten věškový gradient poměrně patrný. Tady to je jenom takové prohlasmání celé bakterii, které se našly. No, tehdy to je vlastně studie z doby, kdy se ještě sepmenovalo Sengrovsky, že jo, víte, jste jako jste nějak blízký se sepmenací DNA třeba. Jo. Čili když se vás řeknu, že jako bakterie se dneska v podstatě jediný jako smysluplný způsob, jak je určovat, když jsou to bakterie z přírody, tak je sepmenací DNA, tak jako to je něco, co nemusím objasňovat. Jo. Jako absolutně zapomeňte, že by se bakterie kultivovaly, to je blbost. Pokud se nezjistit, co někde žilo. To má význam v medicíně, třeba když prostě máte nějakého pacienta a chcete zjistit, tak jako země antibiotika. Ale pro poznání jakýchkoliv mikrobiálních společenstev samozřejmě z volné přírody, které jsou složitý a žije tam ledacovský třeba dosud neopsanýho, tak jako na kultivaci navždy zapomeňte, jo. To je výrožně zavádějící postup. Jediný, co má šanci, je sekvenovat DNA. A právě tady jsme tu sekvenací tehdy ještě sekvenovskou a vlastně velmi primitivně provedenou zjistili, že tam jsou v podstatě v tom dole bakterie ze všech, nebo z drtivý většiny tehdy známých milů, jo, měsíců filmů. A poměrně, a téměř to vypadá, jako by byly zastoupení prostě ze všech částek toho dolu zhruba stejně, jo, zase tady to barevní kódování, průhledný ty modrý tečky v tom jsou ty bakterie v tom Gosanu, v té vyroužené zóně, kde už jako jsou ty oxidy těch kovů. Ty červený jsou naopak ty, co žijou v místě toku těch kyselých hlubních vod, jo, který prostě žijou z přeměnného železa v těch vodách. A ty žlutý vody odpovědají bakteriím, který jsme našli v biofilovech přímo na povrchu ty rozpádající se ruby, jo, na vzorcích, který vyroženě zřejmě atakují ten minerál a jsou vlastně ty producenti v tom ekosystému. Zatím to takový připomíná chaos, my si v těch bakteriích uděláme pomocí nějaké mnohorozměrné analýzy o něco větší pořádky, tak zjistíte, že ty tři hlavní zóny, co jsem teď vyjmenoval v tom dole, jsou vlastně biologicky striktně odlišní. Zatímco ty Gosanové bakterie jsou převážně heterotrofní prostě společenstva, které jsou zásadně neslaný, nemastný a nudný. Jsou to takové jako oligotrofové, které jsou to univerzalisti, kteří dokážou v té vodě skutečně dožívat se téměř cokoliv, co v ní jako přiteče. A žijou se povídá jako představ variantních nárůstek nějakých alumobilů, které vůbec nejsou biogenní. To je vlastně nuda tohle. Tak, a tady máme ty organismy, které teda nahlomávají ten pyrit a chalkopyrit, který vyloženě se teda zabývají jo, vytváření kyselý vody. To jsou vesměs extrémofilové toho jako nejhlubšího zrna, čili ty mikroorganismy, které snášejí na pH prostě okolo 1-2 a extrémní prostě mineralizace těch vod, které jsou nasycené vůči sádrovci a vůči dalším takovým prostě minerálům, které jsou celkem rozpustné. A skutečně porůstají biofilem na povrch toho pyritového zrna
a tam oxidujou dvoumocný železo na trojmocný a to trojmocný železo pak zpětně atakuje ten pyrit a rozpouští ho, a to a redukuje se přitom a to posouvá tu reakci vpřed. No a ta bakterie samozřejmě si fixuje, že jo, vzdušnej dusík a vzdušnej uhlík a díky tomu prostě tam boží biomasu. Pak jsou ty bakterie z části i vynášeny tou vodou třeba ven z nějakých skalních kupin, čili může vytekovat i v těch vodách, i když v malém množství, hlavně jsou těch biofilm. Úplně nejúčinnější v oxidaci toho pyritu není u kamenů, které by byly ponořeny nebo schovaný v hornině, ale jsou uhovaniny, která je v tom dole nechaná jako nahromadě, jako šutry. A je pokrytá pouze vodním filmem, který je jako dotovaný nějakou kapající nebo vlastně jako aerosolovou vodou. Takže to železo se tam může účinně cyklit mezi tím povrchem toho nerostu, kde se redukuje, a tou bakterií, kde se oxiduje. A jo, v podstatě tam slouží jako katalytický činitel a nestrácí se nikam, že ho třeba potejkal. No. Další potom významný habitat v těch dolech, který tam může jako úplně jako bulní megafaunu, takzvanou ty krápníky, tak to je teda ta místo, kde se pak ty vody bohatý tím dvoumocným železem už potom dostávají ven z těch skalních kuplin nebo z toho kapilárního prostoru do těch důlních chodeb, kde se poprvé potkají s opravdu neomezeným přístupem kyslíku a to dvoumocný železo se v ní oxiduje trojmocný, což dělá další skupina mikroorganismů, zase autotrofních samozřejmě, který teda vytváří často velmi značný množství různých slizů, za chvilku budu říkat, proč to dělají, a který tam dělají takovýhle prostě mohutný, často několika litrový prostě útvary, jako a zvořejí neúplně do očí vidící největší projev prostě toho důlního života. Jo. Tak když se to sesumuje, tak je takové schéma, který v podstatě říká přesně to samé, co se teď to řekl, takže ho možná nemusím ukazovat. Jo, ale jo, zkrátka ta voda na té svojí cestě prostě zakusíte na totální deplici rozpuštěného uhlíku, který v ní byl a potom se obohatí o železo a kyselinu sílovou při průchodu tím porušeným skalním masivem nebo těma základkama a o ty těžký kovy se tam žovou obohatí nebo jestli skály hliník a podobně a zůstane poněkud redukovaná. Jakmile potká potom nějaký to důlní ozduší v těch chodbách, kterým to odvodňují, tak se zoxiduje to železo, tím tam vlastně dojde k autotrofnímu vytvoření spousty těch organických látek a pak ta voda jako oxidovaná kyselá z EH plus 800 třeba, plus 600. Prostě teče ven z toho dolů. Jo, a je vysoce kyselá a díky tomu se nějaký firmy mají žně. Jo. Mimochodem, ta voda se dá prakticky kvantitativně vyčistit pouhou jaksi pouhou neutralizací. Za oxidační podmínek. Jo. Co se týče těch společenství oxidační zóny, tak tady je poměrně důležitý, že oni představují výborný model pro mikrobiální ekologii. Jo. A to proto, že oni v první řadě jsou jednoduchí. Přece jsou extremofilní společenstva, jo. Já nevím, do jaký míry jste zase třeba máte nějaký základ mikrobiologie nebo ne za sebou. Jo, že co se týče té extremofilie, tak je nutný si uvědomit, že to je věc, která je hodně objektivní. Ono se občas se setkáte s tím, že někteří mikrobiologové říkají, že to je jako relativní, že oni jsou extremofilní jako pro nás a vysměl se pro mě. No. Tak to je naprosto nepodložený, to je blud, si myslím, tady to tvrzení. Z jednoho poměrně jednoduchého důvodu, že když vlastně ta extremita podmínek z toho našeho pohledu, čili že jsou extrémně zásaditý, kyselý, žhavý, studený a podobně, tak vždycky opakování se nám děje to, že klesá diverzita, klesá variabilita životních forem a klesá celkový množství života, který tam je, to znamená třeba biomasa na metr krychlový nebo něco takového. Jo. Čili zřejmě skutečně to, co nám připadá jako optimum pro život, řekněme třeba pobyt na Havaji, tak asi je fakt optimum pro život. Jo. A čím víc se tady do té Havaje vzdalujeme, tím to je horší. Tak tady už jsou od optima pro život poměrně daleko tyhle ty společenstva. Žijou pouze teda z té autotrofní oxidace železa, což je tam částečně trošku oxidace síry nebo vodíku někdy, ale to jsou minoritní procesy. Jo, že ta primární produkce stojí na nějakých autotrofích, že není úplně vysoká. Jo, a je to kyselý to prostředí a bílá to prostředí toxický. Vyhrá tam plný třeba olovo, zinek, měk, arzen a další prostě chuťovky, které přece jenom ten život taky úplně optimální nejsou. Byť mu zase nevadí tolik. Jo. A z tohoto důvodu to je zajímavý model. Jo. Tady jsem popisoval, že teda je tam naprosto diametrální pattern složení těch mikrobiálních komunit, a to je důležitý si uvědomit. Nejsou klíčový, ale ty fyzikální chemický parametry, ty jsou spíš jako taková akvariální podmínka.
To je věc, která se často v učebnicích mikrobiologie poněkud jako přeceňuje. Ve skutečnosti úplně nejsilnější ukazatel toho, co tam bude na určitém habitatu žít, je to jako jeho situace, co se tam děje, jaký to má energetický zdroje, jaký procesy tam jsou jako termodynamicky preferovaný. Jo? Na světě obecně platí jedna věc, že v každém prostředí, až na asi dvě výjimky, pokud je tam termodynamická lika pro určitou formu života, tak tam tu formu života najdete. Ty dvě výjimky je jako tělo vyšších živočichů a konzervované potraviny. Jo? To, že tady nikdo z nás pravděpodobně nemá třeba mor, choleru, uplavici a podobné nemoci, není způsobený tím, že bychom pro ně nebyli permisivní, ale je to, že jsme ještě nechytli. Jo? Kdybychom nechytli, tak je máme. Čili tady skutečně absence mikroba brání vzniku, jako způsobila, že tu neprobíhá děj, který je jako termodynamicky preferovaný, to znamená rozpad našeho těla. Jo? To samé, když máte konzervu, tak ta se neskazí taky jen proto, že tam chybí termodynamicky. Ale ve zbytku světa, co není naše tělo a konzerva, tohle neplatí. To je úplně diametrální odlišná věc. Je absolutně vyloučený, že byste třeba ve studně měli dusičnany, protože tam chybí bakterie, které vydukují dusičnany. To je, prostě, to je sice věc, kterou zase v učebnicích občas najdete, ale je to totální kravina. Jo, prostě proto, že pokud v té studně bude termodynamicky preferovaný rozpad dusičnanů, tak se prostě budou dostat, protože je to udržet to čistý od těch bakterií, co by to uměli, je prostě vyloučený. Jo? Čili pokud tam jsou dusičnany, tak tam jsou dusičnany termodynamicky stabilní. Úplně stejně v tom dole, v každém prostředí, kde ta příroda otevírá nějakou redoxní linku pro nějaký teda biogeochemický děj, tak se, a není tam teplota tak vysoká, že by vylučovala přítomnost života, včera byla by vyšší než 120 stupňů zhruba, nebo tak nízká, že by ji vylučovala, nebo nějaký jiný, takhle drastický jako fyzikální parametr by ten život úplně vylučoval, tak tam bude. A bude to využívat. Na to se poměrně dost spolehlo. Jo, primárně sterilní prostředí neexistují, jako, mimo ty externí parametry. A jak ten život bude vypadat, je do značné míry teda daný, je v nejvyšší míře daný těma zdrojema, které tam jsou. Jo. Proto taky velmi často, když byste se ty bakterie, některé z nich, které tam žijou, je, no, archea samozřejmě je možný izolovat a některé rostou v laboratorních kulturách. A když je v té kultuře charakterizujete, jaký pH tolerují, jaký teploty tolerují a podobně, tak zjistíte, že ta realizovaná lika toho organismu je vždycky mnohem užší, než ta lika, kterou by teoreticky mohl obývat. A to je způsobený v první řadě tím, že on jenom na malé části té svojí niky je ten organismus konkurenčně zdatnější než ostatní. No a musíte si uvědomit, oni ty bakterie mají poměrně malé, krátkou generační dobu, že to je pár hodin nebo pár dní možná většinou. A tím pádem, když máte jenom třeba o několik málo procent menší růstový výtěžek než kolega, tak za x generací ten kolega v každé generaci bude trošinku lepší a za pár generací, no, za desítky třeba nebo stovky generací, což jsou ale furt ještě dny, vás prostě vytěsní. Jo? Čili ty komunity většinou, pokud to prostředí se opravdu rychle nemění, tak jsou jako v rovnováze a tím pádem tam jsou ty konkurenčně optimální organismy. Jo. A proto vlastně to je asi základní podklad, proč teda platí, že to složení té komunity není definované tam fyzikálně chemickými podmínkami, ty jsou jinak, ty vlastně definují jako širší množinu organismů, který by tam teoreticky mohli být, protože je to ještě nezabije, ale v rámci organismů, který to stanoviště jako nezabije, je tam pouze poměrně málo z nich, jo? A jsou tam pouze ty, který ten daný energetický zdroj dokážou využívat s maximální efektivitou. A to je ten hlavní tlacek, který určuje, co bude kde žít. Je tohle, jo? Ta trofie. No. Kromě toho, že ty fyzikální chemické podmínky teda to takhle vnezou, tak je tam několik konkrétních věcí, třeba tady v tom prostředí kyselých vod, který takzvaně mění pravidla hry. Jo. Jedno z nich je třeba přechod pH přes asi 3,5. Jo, když ta voda normálně má i ta kyselá, to pH 2,5 třeba. Tak je totiž je důležitý, že železo 2+, je železo 3+, je v ní stabilní. Jo. A jak ji alkalizujeme, tak jak překročíme to pH 3 nebo trošku přes 3, tak se z toho trojmocného železa začnou tvořit pevný oxid hydroxidy. Čili v okamžiku, kdy ve vodě, která má pH 3,5, oxiduje to železo,
tak si děláte jako poměrně slušný problém, že se inkrustujete. A to jako není dobrý, jo? Prostě zarůst do šutu se většině bakterií nelíbí, protože to tam vtýknou, že jo? Takže jedna třeba zásadní změna těch společenstv probíhá nad tím pH zhruba 3,5, kdy končej. Tady ty klasický extremofilní oxidátory železa, jako chromatik je tady, jo, který v extrémně kyselý vodě, vidíte, ty nárosty jsou tam jako léta stabilní, prostě rostou tam, tady máte cementační měď, která se tam snaží nějakým železným řebíku, jako nějakou tu vytětovou reakcí. A ten systém jako s tím normálně dlouhodobě jako koexistuje, nevadí mu to. Když trošku někdo zvedete pH, tak vznikne něco takového, tak vidíte, ten kreatin tady přihustá, a jak přihustá, tak prostě postupně se jako inkrustuje tím železem. A ty bakterie musí neustále růstem tomu železu utíkat. Jo, protože ty, co skončí v něm, tak samozřejmě skončí. Jo, ale jsou ještě, řekněme to, tady to pH bylo, řekněme, kolem těch tří, takže to bylo, v podstatě to dělali přesně stejný organizmy, jako jsou tady, akorát měli trošku horší pozici. Jakmile to pH teda se začne blížit třeba těm čtyřem podobně, tak už ta inkrustace tím železem je tak intenzivní, že se kompletně vymění to mikrobiální společenstvo, začalo tam růst a dostáváme se jako do podmínek, kde jsou takzvaný drenatý oxidátoři železa, to jsou třeba galiona, ferifazerus a podobně. Což jsou bakterie, které vytváří takový fascikl takových jako filamentů, opravdu jako dres, jo, z nich roste, který má k tomu trojhostnímu železu o něco větší afinitu než většina stěnatý bakterie. A díky tomu to železo se přednostně vydecává na tom jedu a ta bakteriální buňka zůstává z toho venku. Ta vlastně jeho produkuje postupně to vlákno a, jako, a neustále tomu rostoucímu fascikulu toho železa prostě utíká. Jo? A díky tomu se tam dlouhodobě udrží vlastně živa. Pak z nich vlastně vznikají těch bakterií takový železký šroubovice, který tam najdete optickým mikroskopem, který jsou naprosto usvědčující pro tenhle proces. Jo? Pokud to pH zvedeme na asi tak 5, tak se stane další neblahý proces, to železo už dávno vysnáví, to tam nevadí, ale když se nabíjí sám hliník. A to se stane tohleto, to je teda obrázek ze skleroskopického mikroskopu, to už nešlo hezky vyfotit. Ale to je stejný krátký, jako vidí tady, nebo stejný chlupný, jako slis, jo. Jako to vypadá jako suchý z nosu tohleto, když to tam počíte, jo. A tady to prostě suchý z nosu, když potom je vystavený tomu pH vyššímu než asi 5,5, tak inkrustuje hydroxidama hliníku a vznikne takováhle už jako zcela neživá hmota, která je prostě jako tvrdá a kde už ty bakterie si jako nemají šanci škrtnout. Takže to jsou ty zásadní věci, že když se překročí v těch fyzikálních chemických podmínkách nějaká hranice, kdy se ty soluty nebo ty látky začnou chovat jako hodně odlišným způsobem, tak se vždycky vymění i to mikrobiální společenstvo, protože tam to na to nebylo adaptovaný, že jo? To je taky to by si uvědomit. No, tady jenom v bledě, já nevím, jakým asi opravím, ta samá věc, že jo, tady krásný, vysoce kyselý společenstvo, který teda vůbec tím železem nezadostává, kdy krátníky můžou se na řadu let připadat stejně a nevadí jim to. A tady třeba krásně, že jenom jako nižší mineralice, tady motor, ale nepatrně nižší pH. A vidíte, že to je úplně odlišný. Bylo to samý, tady ta dva stípy různý zase z těch zlatých hor. Vysoce kyselý je střední kyselý. Mimochodem, když jdete důlní chodbou a takhle se vám sypou boky a vypadá vás jim taková, jako svítí mi žlutá drť, tak to je nekladná známka, že procházíte zónou, ve které byla pyritová impregnace v okolití důlní chodby. A ten pyrit, a tady v tom místě je ta hovina, tady je někde vodní hladina sice, ale ta hovina v těch bocích je víceméně suchá. A, je na tom slavě zablhlá třeba. A to je tom polosuchým, rozdušeným prostředí, se ten pyrit velmi intenzivně oxiduje, bobtná, trhá skálu, vytváří sekundární minerály, tady ten žlutý, jako já si vyjdu nějaký, což je hydratovaný síran dvoumocního a trojmocního železa nebo kopie, aby toho podobný žlutý tam můžou vznikat, který mají většinou jako expanzivní účinky a dokážou se nás působit závratný pobyt. Čili dokonce to vypadá tak, že v tom historickém dole, pokud je tam dostatek těch jako reaktivních sulfidů, tak ta skála se během desítek let chová, jako by se to chtělo zahojit na chobat. Což je taková kuriozita. Ta oxidace může být třeba v tomhle místě, tady dokonce jim dokonce vím, že byla, tak intenzivní, že tam způsobí třeba měřitelné zvýšení teploty v té chodbě. Jo? To je jenom exotermická reakce, díky které prostě v tom dole je teplé, když tam ty děry probíhají.
A tohle je pro hnědu, když potkáte podzimní něco takového, tak ono to vypadá hodně podobně, ale tohle je životní. To jsou výtoky, které jsou neutrální, když něco sráží, takový ten úplně černý oxid, jaký je tady, jsou oxidy nějakého manganu, spíš než železa, tak pokud jsou aspoň trošku tvrdý, tak a ta voda je neutrální, taky normálně se mají pitná, jo. To jsou vody, z kterých už mají ty kovy velmi nízkou mobilitu. Jsou to většinou oxidované vody a ty už neobsahují žádný zase zdroj energie pro život, takže ty jsou většinou anoxické. Jo, tady ta oxidace toho železa, buď to trošku dělají ty galionely, ale daleko pravděpodobnější je prostě abiotická. A tyhle vody představují nepřímý svědectví o životě, který existuje někde ve zdrojový oblasti těch vodských hornině, někde mimo tu chodbu. Jo? To, protože to železo je nepochybně do té vody mobilizovaný tím způsobem, že přitýká voda z povrchu nasycená organickými látkama, třeba izodáty z kořen rostlin nebo nějaký výluhy z půdy, a potkává oxidy železa po cestě, když infiltruje tou horninou. Voda, víte, že když je při asi těch 10 stupňů, 15 stupních nasycená 100% kyslíkem, toho má okolo 10 mg na litr, což není mnoho, takže kyslík se z ní za chvilku vydechá. Ta voda je anoxická. A samozřejmě v ní trošku organického uhlíku může ještě zbyt a v takovém případě dochází teda k oxidaci toho uhlíku za současné redukce těch železitých minerálů nebo manganičitých minerálů někde v té hornině. Takže ta voda se obohatí nízkýma obsahama dvouhodnotného železa do hodnotného manganu, třeba několik málo miligramů, dali to už je hodně, to už je. A jakmile potká teda to volný ozduší v té důlní chodbě v nějaké škole, tak se to okamžitě to železo začne oxidovat a takhle se sráží. Takže to neutrální pH má minimální rozpustnost. Občas se sráží i jiný kovy, takže takhle samozřejmě krásně plantitní vodní nátníky, měknatý a podobně. A to už teda, jo, a tohle takhle už teda spíš vypadá v těch místech, kde už ten život teda trošku jako pomyší. Co se týče toho vzniku těch kyselých vod, tak tady máme jednu ukázku. To je kámen, který jsme našli v jedných dobých sedmí. On vypadal mikroskopicky takhle jako, to je teda pod boulder, ale je to takhle jako ožužalý bomba, jo? Vyloženě byl takhle jako křemen, který vypadal jako kdyby byl trošku, jako kdyby jste prostě jako odsucali. A když jsme se tam podívali elektrodovým mikroskopem do těch ožužovaných míst, tak jsme zjistili, že jsou zbytky pyritu, tady to je třeba elementární stíra, tvar. A ten zbytek pyritu je takhle pokrytej vlastně biofilmovou, souvislou vrstvou prostě bakteriální buněk, který je oxidovaný. Jo, což je podle tvaru to je nějaký acetylbacillus, možná ferrooxidant, možná jiný. Podle sekvenace tam bylo ještě leptospirillum, který by tam vypadalo jinak, nevidíme ho tam. A nějaký ty archea, jo, který to oxidují velmi účinně. A to je typická ukázka toho kamene, který jaksi in vivo měl na sobě tenký vodní film, který těm bakteriím stačil, aby ho prostě dožívali. Vznikají na tom povrchu toho kamene tak koncentrované roztoky těch kyselin, že to je schopný rozpustit všechny jako alumosilikáty a v některých případech to atakuje ten třemen, jo, který se pak jako trošku, aspoň trošku rozpustí, taky bych samozřejmě málo. No. Potom v té oblasti toho transportu těch vod, kde už ta kyselná voda teda okyselná tím pyritem a železitá prostě teče, tak tam jsou nějaký ty další organismy, které dokážou takřka kvantitativně oxidovat to dvoumocný železo na trojmocný. No. No. V případě, že v té vodě by byly třeba redukované sloučeniny síly, jako tyrosíran, siličitan a takhle, což tam často je, tak zoxidovou samozřejmě i ty. Tadyhle to je taková malá zajímavost. Tenhle graf jako neukazuje nic složitějšího než to, jak se mění složitost projekta v čase, jo, mění ta každá barvička to nějaký jednu bakterii, když ho sledovali 70 měsíců, takže jako docela jako řadu let, jo, asi 6. A v podstatě tady ta práce s velkou slávou zjistila, že během těch 6 let to složení tý komity mu se změnilo. Jo? Což oni tam teda publikovali jako důkaz unikátní evoluce, než společenství, nevím, čím to je evoluce, ale unikátní to asi je. A je prostě vidět, že skutečně to jsou stabilní podmínky, kde to asi jako dokud ten jev jako takovej nezaníte, tak to prostě bude probíhat. No. Podle jejich názoru. No tady vidíte, že ty jako, určitě jsou skutečně jako masivní, tohle je třeba jako metr vysoký. Když potom začne odstřebu inkluskovat tím, to tím trojmocným železem, tak
že vznikne taková věc, to je teď nějaký nařezu, tak je to jako růstový zóny, tak je to samozřejmá logika, co to je. Má jednu krásnou vlastnost, jestli znáte z Hryho Pottera ten deník toho Toma Blažeho, jak staní jako něco napsali do toho, to pije do mě zmizí to. Tak pokud byste tady ta paní Goldu na to, tak to funguje stejně. Jo, akorát pak si s tím dopotecáte, ale jinak je to jako krásný mikropoezní prostředí, který má tyto vlastnosti. Tedy ten ekosystém těch masivních nárostných streamů v těch kyselých vodách je poměrně dneska už jako hluboce prozkoumaný, že můžete vidět, že zatímco tam nějaký úkoři tvrdí, že to společenstvo je vysoce konstantní, tak on je konstantní, protože věděli, co zhodkovat. Že odvíjají nějakou věc, která vlastně tady na hlavního, tady to přihlavního při povrchu toho nárůstu a která vlastně, to je jen ten nově rostoucí biofilm, který oxiduje to železo. A v okamžiku, kdy zabereme do větší hloubky v tom systému, v tom sedimentu, v tom biofilmu, tak zjistíte, že tam je ve společnosti docela zoologická organismu, který kromě té primární produkce, taky ještě ten, jako jsou tam i rozkladači, i predátoři, i paraziti. A většina těch prvků biogenních, které jsou v té biomase vázané, tak prostě v rámci těch nárůstů v těch kyselých vodách má kompletní cyklus. Že tam máte prostě i rozkladače, který ten uhlík a dusík zpátky uvolňují, nebo který ho recyklují různým způsobem. Takže poměrně komplexní ekosystém. Jo. Který, když teda se nechá běžet, tak se tam časem ustaví rovnováha a je tam jako konstantní celkem množství té biomasy a je to tak. Jo, a je to ekosystém jako každý jiný. Jo. Který mu už dneska poměrně hluboce rozumíme, což není tak běžný asi. Takhle to třeba vypadá v tom elektronovém mikroskopu, ten krátník, že utrhnete a zmrazíte ho v kapalném dusíku, že jo, podchlazeným a pak necháte 8 dnů na tenhle, tak se vám odhalí nádherná struktura, která prásná tak, to jsou skutečně jednotlivé buňky nějakého mikroorganismu v mezivnějším hodě. Tady ty vládna, to jsou polysacharidy, prostě ty extracelulární matrix, která zase ten rampouk, jo. Já tomu říkám možná rampouk, ale to je věc, na který třeba jde jak uzel, jo, při to, že opatrnosti. Vypadá to fyzicky něco mezi, řekněme, kuřecím masem a nudný z nosu, jo. Jako je to něco měkčí než to maso, ale zase to vysí, můžete se s tím kejvat a tak. A teda mikroskopický ten tvořený polysacharidy dvojíma řetězcema, který tvoří takovou jako všelý plástev, takové jako komůrky. A ty komůrky, některé jsou obsazené bakteriemi, některé jsou prázdné. Nějaká zákonitost říká, co je vyplazený, co bude prázdný, jako nevím. Úplně přesně nevím, víte, tu mám nějaký názor trošku. Ale tady vypadá, tady je třeba interiér jedný, která byla aspoň trošku oblídaná, kde může být třeba takhle. Jo. Tady, to je, tady ty ježadní kuličky to nevyživí. To je měná švechmanit, což je ten nějaký hydratovaný oxid a síran železa 3+, který je přesně to, co to v těch kyselých podmínkách vyprostuje, ty věci. Co je zajímavé, třeba tady to je dobavený DAPI, že je vědka, která brví v DFA živej bůhne, tak v té aktivně rostoucí, aktivně žijící části toho krátníku vidíte takové řetízky, což je to feromon, to je bakterie, která ten krátník vytvořila, která tady syntetizuje vůbec ty vlákna. Zatímco v té inkrustované části toho grafníku, což tady to celé, tak kdyby to na tom snímku odpovídalo nějaký železitý doméně, tak tam nežije nic. A na tom okolí tohle to nejsou buňky, to jsou lešiny. Jo? To je jenom prázdný polysacharid už prakticky bez buněčných elementů, které to daty trošku pasivně sorbuje, trošku má autofluorescenci, tak ho tam jako vidíme. Jo? Nějaký buňky jsou tady a možná tady. Takže je vidět, že jak ta inkrustace probíhá, tak ten život jako dostý vývoj. Co je zajímavé, tady to je případ z jedné školy na Slovensku, kde jsme právě narazili na to, že tam je chodba, kterou když jdete, ona je hodně dlouhá, několik kilometrů. Potom přestane mít odbočky, přestanou z ní být nějaký komíny, takže skutečně to jako prostě slepá chodba dlouhá jako vysoký stovky metrů. A jedný teplo a většinu roku do ní nemůžete jít, protože se vyuzíte. Pouze když v zimě udeří mrazy, tak ten studený vzduch podvrství, ten teplej, co se v té škole drží, trošku se ten objem toho vzduchu jako vymění a načasem je kyslík, kde se tam dá vstoupit. Přijeli jaký unikátní příležitosti tady proběhnul na projde průzkum, kdy jsme v rámci té podzemní chodby měřili teplotu plus složení atmosféry plus teplotu a složení vod, který do té školy tečel. Protože tam byla dlouhodobě, jo, ta škola díky ze začátku 20. století.
a byla k ní dlouhodobá legenda, že v ní je termální pramen, který to vytápí a který taky z hrůzní dodáží kyslík. No, samozřejmě to je nic jiného, než legenda není větší výzva na toto vyvrátit, taky jsme se o to pokusili. A když víte, že jsme tady s 50 metrovým rozlišením měřili pršivé teplotu, tak jsme zjistili, že ty šle jsou velké píky teplotní, jo, kde normálně jako rovnovážná teplota podzemí v daném jako zeměpisní oblasti a v daném hloubce pod povrchem je 9 stupňů. Což tady na začátku na nějaký místě to ještě větralo. Pak ta teplota stoupá až tady na nějakých 17 a tady až asi na 21. Tady bylo dvou píkách a mezi tím se klesá. Když jsme se dívali na složení ovzduší, tak tady to je koncentrace kyslíku ve vzduchu, tak vidíte, že tady byla vzduch poměrně solidní, tady tady ještě trošku větralo. A pak tady docela sugestivně v místě toho teplotního píku dramaticky klesla. Jo? A přibylo oxidu uhličitýho a vůbec jako se tam ty podmínky zhoršily, že tady potom byl ukončený úzkum nikoliv, protože by tam končila chodba, ale protože tam už nešlo vedit. No. A co je zajímavé, ani na jednom místě, který tady vidíte, nevyvěrala žádná termální voda. Na tom píš nevyvěrala z toho žádná voda. Jo? Tady ty čtverečky odpovídají konduktivitě a tady ty jo, vody a tady kolečka pH vody na místě, kdy byl nějaký výhled, tak vidíte, že tady byly vesměs nějaký poměrně málo mineralizovaný povrchový vody, které to spíš chladily. Tady třeba ten strmý pokles toho píku stala jednoznačně odpovídá výběru chladní vody, jo. Povrchový. Tady třeba ty vesty úplně taky odpovídají nějakým jako přílevům vod. A tady vidíte, že prostě je sucho. V místech, kde je nejteplejc. Respektive tady byl unikátní výběr extrémně mineralizované vody, že jo, v tomhle místě, která byla tady ten píku. Čili ta korela, jo, a mimochodem i třeba nakrytí pod terénem bylo takový, že nejvyšší bylo asi tak v těchto místech, jo. Tady. Čili ty píky tady z té teploty v té štole v žádném případě nejsou způsobený hloubkou pod korekem, který je termálním gradientem. V žádném případě nejsou termálním kamenem. A jediným, s čemu korelovali, bylo to, že jak tady, tak tady byl enormně zvýšený výskyt sekundárních minerálů, například tam takhle roste ze stěny epsomit, jo, stíhán prostě hořečná tady hydratovaný, nebo případně tady máte švertmany, sánovec a další prostě jako sulfáty a vůbec tady jako minerály oxidovaného železa. A zároveň v těch místech bylo pozorované nadužení té hrubní žíly, kterou ta štola vlastně prozkoumávala. Ta žíla má třemenou žilovinu, ve které je zkoušelejte na pyrit a kalcit a trošičku zlata, jo, kvůli týmu to dělali. A v těchto místech ta žíla nadužuje na mocnost třeba 2-3 metry a má asi kavernózní strukturu, je to jako úplně neuvěřitelná hornina, která je plná vlastně to křemen, který je vypadá jak bicí houba nebo něco takového a ty dutinky v něm jsou vlastně prostory, kde původně byl ten kalcit s tím pyritem a už je vyoxidovaný. Jo, ten pyrit se oxiduje, generuje tu kyselinu sívavou, tak rozpouští ten kalcit, tím se to trošku neutralizuje, ta hlavně není kyselá. A tady kalcit nám bude oxid uhličitý, jak se nám dobře rychle. Jo, tady vidíte vlastně hodnoty oxid uhličitýho tady pod taky byly hry, tady tady celá potom jako dramaticky stoupá, že jo, tady vidíte 4% už je docela dost, jako pro člověka třeba. A je teda poměrně i jednoznačný důkaz tohleto, že ta zvýšená teplota v důlní chodbě a vůbec ty změny toho prostředí, které nám pozorujeme, jsou způsobený jako tou prostě volnou energií, která se uvolňuje při té oxidativní přeměně toho pyritu. Jo. A je to nejlepší vysvětlení, který na ty data sedí. Jo. Tady máme třeba pohled jednou tabelou do té chodby. Tady oba snímky jsou vyfocený asi tak tady a jsou směrem sem. Takhle, takže tadyhle to, co tam vidíte, ten teplý střed té chodby, tak to je pohled tou kamerou do té teplé zóny, která tam asi za 50 metrů začínala. A vidíte poměrně skoro jednoznačně, že ten strop tady, kde tady je ta žíla odhalená trochu, je nejteplejší místo. Jo? Zatímco tady ten je v okraji louže, ona ta kamera má jiný hodní konečně zvuták, takže ve skutečné louži máte takhle tady na ty celou ice bera. Čili prostě je to jenom takový jako sugestivní obrázek, že to, co tam to teplo odnáší, ta voda, a to, co produkuje, jsou ty místa, ty skalní stěny, kde zrovna je to zrubnění. Jo. Jo, jako pro malou zajímavost, jo, ta osoba tam rozhodně nebyla, když se chtěl tam mělo, že tam byl člověk a nic jiného.
Jinak to je zajímavost, kdyby jste takhle šli jako termokamionáři v podzemí jako dělat naprosto geniální pomocník. Protože když byste byli v jako klasický důlní chodbě, kde je všechno v rovnováze a nic tam energeticky neprobíhá, tak nebudete mít z ní žádný obraz. To úplně homogenní vole. Popřípadě tam bude světelný bod, když tam jít to je to jedině. Ale jinak všechny jako exotermní procesy prostě dokonale odhalí stejně jako odhalí tak například naopak je nějakou tu vodu, která odnáší to teplo a podobně jevy. Jo, takže to jsou poměrně hezký jako způsoby, jak to rychle rozkoupat. No, tady jsou jako žánrový obrázky, jak tam jako vypadá tady v těch vysoce mineralizovaných a vysoce teplých místech, kde vidíte, že skutečně třeba ze stěny rostou takový 10-15 cm monokrystaly sádrovce, které mají centrální kanály a rostou jako brčko, to se jako krám, je to sádrovec krystalický, no, nebo takový jako jehličky, je který je fakt bolst. Jo. A pokud náhodně jsem tam z toho kapé voda, tak ta voda vesměs je vůči tomu sádrovci prostě přesícená, to je jako neskutečně mineralizovaná, neskutečně kyselá, prostě extrémní voda. A občas ojediněle se tam najdou i biofilmy, že tam tak něco tam ještě roste. Jo. Takže ty procesy jsou biogenně katalyzovaný, jo, pravděpodobně. Jehličky, to je takový sádrovec nebo to je jiný? No plus epsomit, plus nějaký další stírany, jako jo, tam jsou všechno možný, jo. Ale jako je to ono, no, určitě. Tak, to byla ta oxidační zóna. Myslím, v té vyloužené zóně v tom Gosanu, tak tam to vypadá střelec, tam jsou takovýhle krásně barevné nárosty. Většinou tam už bývá jako dostatek kyslíku a zima. Ale zase, když se na ty nárosty podíváte mikroskopem, vždycky jedno jsou aspoň hezký kameny, no, že například tady taková ta zelená plíseň ve skutečnosti nějaký jako kuprit a nějaký prostě oxidy manganu a občas nějaký azurit nebo malachit a takový minerály, že jo, se dali docela malachit. Tady do ty jako věnečky, že jo, to je kuprit, když vůbec nějaký jsou oxidy, prostě to oxid manganu a nějaký, co by to mohli vynesit třeba, to vidíte prostě jako jabka, tam jsou další prostě věci. Jo, a občas se tam, a občas se v Gosanu tvoří, normálně se vylouží i vzácný zemi, třeba, tady třeba máme jako novotvořený, že abioticky samozřejmě nějaký prostě fosfáty vzácný zemí, což jsou v podstatě jako monazit, jo, nějaký to bylo tam. Zajímavý je, že třeba v mladých sedimentech těchto Gosanu to vypadá, že ten itrium, lantan a nebo neodym jsou sorbovaný na ty hydroxidy toho jako manganu. A zřejmě až jako během stárnutí, tady to už bylo nějaký sediment starý, jako ve škole starý třeba několik set let, tak postupně ten jako z toho teprve diferencuje ten monazit, jo? Že tam zřejmě dochází k nějakému zrání toho tý minerální hmoty a postupní diferenciaci těch minerálů z něčeho, co původně bylo spíš jako sorbční komplex. A to jsou všechno takové věci, které jsou tomu, že ještě zasloužil další výzkum. No. A tady máme jednu takovou jako zajímavost, mně se podařilo nahlídnout do oblasti, kam se v dole většinou nepodíváte. To je cementační zóna. Jo. Jak jsem říkal, že ta vyloužená zóna, že už ty zkušky došly, tak je ta oxidační zóna, což je ta oblast, kde se podařilo těma báňskýma pracema teda zpřístupnit ty sulfidy v tom hlisu a ty sulfidy tam ještě jsou a oxidujou se. Tak potom je ta zóna zase už pod hladinou té podzemní vody, kde už je anoxie a kde už jsou redukční podmínky. A tam dochází na tvorbě sekundárních sulfidů a k redukci sílem na sulfid. A vlastně k takzvanému cementaci nebo cementačnímu nabohacení. No. To je oblast, kam se dá, pokud jste potápěvky, moc nepoutnete. A tady se unikátně podařilo v Hornickém muzeu Mikuloš, v Krušných horách, odhodnit štolu, která byla asi 75 let zatopována. Jo, ta štola byla v podstatě nad hladinou podzemní vody, ale byla na obou koncích zavalená, takže se v ní jako nastoupala a udělal se tam jako lokální kolektor, který byl dostě nasycený, byl krásně anoxický a krásně jako redukující. A vznikla na takový kousíček cementační zóny. Když oni tu školu to vypustili, tak nás tam ten majitel toho dolu, který naštěstí těmto výzkumům docela nakloněný, zavolal, že tam jako jsou zbytky výdřevy a že na nich visí něco jako hadry, ale je to jako železitý. Ať mu řekneme, co to je. Jo, tak jsme tam přišli a skutečně na několika místech na výdřevě visely takovýhle věci, které normálně jako všude tak jsou jako kejvé, takový prostě krásně jako nechutně mazlavý a tak. Chemický rozvoj ukázal prakticky čistý oxid železa s arzenem samozřejmě a trošku na arzen ve všem. Ale co, jo, a
samozřejmě velmi rychle se objasnilo, proč to je elastický. Protože to jsou takovéhle vlákna, což není nic jiného, než utrávit z nějakých jako bakterií, třeba jako je ta Leptotrix nebo Galliodna nebo někdo podobné. Což jsou bakterie, které oxidují to železo a právě vytváří ty reliefní. A ty potom, když ten sediment je tvořený dominantně těma drevama, tak má i zajímavé mechanické vlastnosti, prostě to se nezná všechno na mě. A co bylo ale zajímavější, tak ty hlubší části, když to je toho níž pod hladinou, tak uzrává jako žlutá. Jo, tady vidíte prostě jako svítí žlutý oblaky, který jsme oškrabali a dali na rentgen, ukázalo se, že to jsou sulfidy a že to je monazit a realga, to jsou prostě sulfidy, který se dříve věřilo, že vznikají pouze v hydrotermálních podmínkách, zejména ten monazit byl považovaný jako za vysokoteplotní kvalifikaci. A tady prostě dominoval v tom dřevě. Jo? Když jsme se potom na to podívali pečivě, tak třeba v tom dřevě takovými krystaly toho monazitu prostě. Což je docela bomba, že jo? To jako hned tak nepotkáte, to nakonec to mě neroste. Jo, když jsme z institu v té škole zlominy, vlastně prkno, který tam tvořilo nějakou pažínku, za kterou byla základka, ale vidíte, že pohled byly inkustované něco železitě, všechny a pod tím byla jako černožlutá zóna plná těch sulfidů. Jo? Ta voda, co tam je, neobsahuje skoro žádný syrovodík. Byť je teda jako suchoxická a je taková jako redukovaná, také za chvíli nebylo. Ale u místo placku, když se potom mapovali prvky a když se to zkoumalo, se ukázalo, že ten placek byl původně inkustovaný se šampanitem a sádovcem a od jádra nebo od té strany, kde jsou ty základky, do toho vzniká vyluhovaná zóna, kde se ty oxidovaný vinář, co jsem jmenoval, jako vyluhujou a místo nich se tam snaží sulfidy arzenu. Jo, tady je třeba jasně vidět jako ta mapa, která víte, že tady je ta železitá doména, tady v té části, jo, nahoře, a tady jsou ty sulfidy arzenu, který tam postupně přivůstají, tady bylo jádro, proto jeho kubačně, jo. A který postupně zřejmě, že oxidy toho železa jako zatlačují. Tady máme krásný jako rozhraní, to je ASS, či čistý, jako ten prostě realgán, tady je to, tady je to žerpanite. A tady je prostě zřejmě rozhraní vůbec toho